Takže začíná oprava vánočních světýlek, kde některé přestaly svítit a zjistil jsem, že jak jsou takhle dolů, tak tam mezi drátky je takový plast, do kterého ale bohužel zateče. A jak jde, nevím, jestli to půjde vidět, už je to trochu mám očištěné tady na té testovací, tak to skoroduje a upadne to až úplně u té ledky. Takže jsem v Polsku objednal stejné a vyměním to. Už jsem jednou udělal. Dopadlo to takhle, protože já nemám úplně stejnou bužírku, což je problém. Takže přemýšlím, že bych... A hlavně, to tímto stejně neutěsním a může tam zase zatéct a zase to bude problém. Takže zkusím teď, že místo tady tohohle nějakého, nevím, jestli to je nějaký silon, ale je to měkké, tak to asi bude nějaká, nevím co. Ta bužírka je opět tvrdá, to je jako nic. Tak zkusím možná tam dát silikon a uvidíme, co to udělá. Tak a tady jde vidět krásně, jak to tam reziví v těch. Tady je to dobrý, druhá strana katastrofa, no. Tak uvidíme, ho děláme, ale myslím si, že to tam bude zase upadla, ta nožička úplně uhnila až úplně u té ledky. Postihl nás výpadek elektřiny, takže... Ale takhle to, moc to není vidět, ale takhle to úplně uhníje. Tak jdem vyměnit dál. Tak a takhle to jsem jenom sundal a zatáhl za to a takhle je to zrezivělé. Prostě to urvete s celýma těma nožičkama. Protože tam prostě zatéká a vlastně se ta voda dokonce drží. Tak. Musíme zjistit teď, kterou, jestli to byla. A? Tady je toho víc problémového asi. Takže počkat. Musíme zjistit, kde je ještě problém. Tak tady jedna zapájená. Tam bych měl dát tuhle rozpěrku, ale to se mně nelíbí. Takže já tam zkusím prostě ten silikon, natáhnu bužírku a teplem dám, tak si myslím, že by to mohlo být lepší, ale vlhko se tam asi stejně dostane. To asi řešení úplně nemá tady u tohohle řešit způsobu instalace těch ledek na to. A jelikož jsem bastlič jenom, no si bych měl vědět, proč to tam je, ale ve škole jsem nedával pozor a neživím se tím, tak jsem objevil, že tady je dokonce odpor. Nezjistím, co tam má být, ale nějaké odpory doma mám, tak tam prostě jsem zkusil teď, nevím, 1 kilový, 2 kilový. Tak ho tam dám, protože bez něj to moc svítilo, takže vysoké napětí s ním je to stejné jako ostatní. Tak to tam dám.
No a takhle vypadá výsledek. Ještě tady některé trošku je málo vidět, takže je trošičku ještě obříznu. Tady 2 asi. Ale jinak jsem spokojený s výsledkem, když vezmu originál versus nové a mám hotovo.